Dobrý den. To, co vidíte za mnou, je bývalé přemyslovské hradiště Levý Hradec v Roztokách u Prahy. Jmenuji se Petr Šoupal, jsem realitní makléř kanceláře Remax Alpha a mám úžasnou nabídku pro ty, kdo dokážou ocenit hodnotu půdy. Je to tento ovocný sad o velikosti bezmála 1,5 hektaru, který najdete v sousedství zástavby rodinných domů, v lokalitě, která je díky množství zeleně a návaznosti na les i vyhlášenou procházkovou destinací. Hledáte-li něco podobného v blízkosti Prahy, zavolejte. Rádi vám sdělíme bližší informace a vše ukážeme naživo. Těšíme se na vás.